No tak dobrý, prostě. Takže jenom polský, takže dneska... Dneska půjde. Dneska... Dneska výjimečně. Dneska je stranou. No, takže... Teďka ani tak nezačnu se řešit žádný vášník, nic, jo. Já nemůžu říct žádný vášník, teďka už si dáš prostě jenom... Teďka už co budeš čít. Máš, jo. Pokřičeš. Já nemám. Chceme četnou barvu, máš ale hezkou. Hele, myslíš, že to bude stačit? Je to moc hezký. Možná trošku olejíček dětský. No to jo, to máš sebou. No. Takhle dělal, ale tam často říká, že já říkám, to počíne to. Já to dělal. Já jsem se nemohla dívat na televizi nic, úplně furt. Jo, tohle to je prostě cokání. A tady jsou všude jako kapřický křešení. To je takový náběh. Už se to blíží, no. Co to pocitně jste, jo? Jsem zasolená do svače. Vidíme, jak to upadne. Jirka mi moji formu schválil, to je dobře, tak se to prodám. Závodnice Karolina Borkovcová, která nás bude reprezentovat za 14 dní na mistrovství světa na Maltě. Gratuluji. Vítězem se stává žena s číslem 13, Karolina Borkovcová. Je 18. června 4.
čtvrtek. A asi za 10 minut už se půjdem nalotit do letadla. A tím teda na tu válku na mistrovství světa. Ta forma se mi zdá teďka teda lepší než na té republice značně. Takže doufám, že to dojde. Ještě mám na to vlastně čtvrtek, pátek nějak to poladit, takže ještě palce. A co se týče teda té republiky, tak vlastně tam rozhodně ta moje forma neodpovídala tomu, co jako považuji za připravenost. Ale samozřejmě byly tam ještě 2 týdny času. Takže doufám, že prostě mi to stačilo na to, abych to ještě dotáhla víc a nevím, no jako na té republice mi to trošku zklamalo, protože vlastně jsem tam soutěžila z toho důvodu, že závodnice z Rakouska řekla, že se se mnou chce zasoutěžit, takže by přijala na naši republiku a my jsme se mohli spolu zasoutěžit, takže jsem řekla, že jo. Původně vlastně jsem tam měla mít jenom 2-minutovou exhibici. No a když už jsem tam připravená na třená čekala, jakože teda za chvíli půjdem na to, tak prostě mi řekli, že nepřijala s tou rakouskou reprezentací, takže prostě to dopadlo tak, jak to dopadlo, kdo mě sleduje, tak prostě viděl ty fotky, takže vlastně úplně nepoměřitelný. Nepoměřitelný jakoby kategorie se tam prostě poměřovaly, takže já jsem to brala spíš jako předvedení se jenom před vlastně českýma divákama a vlastně celou tu formu jakoby směřuju až na ten svět, vlastně, který mě čeká teďka za 2 dny, takže prostě asi všechno. Když jsme přistáli ve Frankfurtu, tak já už drtí jídlo. Co s tím dostal smrdit letadla? No, dost to smrdí, no. Losos a vajíčka, to je super vražedná kombinace. Co to nějak? Jde, patrlo je to. Jejich toustí hnusný tyhle pomazánkový jaký smrdí. Už je už chutný. Strašný vedro, když se tam pustí klimatizace. A se tam jsme rádi jichat, takže šli projít. Jako je tady krásně, ale je to tady takový prostě, na dovolenou bych sem asi nejela. Ne? No a koupila jsem si jedno jabko, nějaký natřel chlobíčky a hroznový víno, že si dám třeba pár kuliček, ještě dneska, když budu mít krizi. Rychlý restaurace, že? Myslím, že teď tohle dává to nejlepší hodno, co jsem kdy měla. S brutálním kopcem z pěrých granulek. Takže zítra byl tohle důvod, že to tady pořád dělají, po 5 letech, to se ani nedivím, protože bude fakt skvělý. Oni to tady mě strašně něčím sladkým, takže zítra ho tady vyžeru. Teďka piješ, jo, ještě? Jo, no. Teď jsou asi 2 hodiny odpoledne, pátek. A soutěž má být v 10. zítra v semifinále, takže já půjdu, nevím, 11 třeba nebo tak, možná díl. Takže ještě piju normálně. Teda piju hlavně vodu, tady to střídala jenom tohle trojku tý koli, jako jen tak na půl, ale rozhodně si tím jako nenalejvám. Takže forma lepší ne, než na republice? Dneska jo, on to rozdětka si hraje nepusere, no víš, jak to je, no někdy prostě, i když ta forma je, tak za 3 hodiny to může být jiný. Takže to bude v pohodě. Takže ve 3 máme být na prezentaci. Znamená, že za chvíli vyrazíme. A tam vlastně dostanu číslo, co
kterým budu zítra závodit, dám jim tam CDčko s hudbou, zaplatím 50 euro startovní. A to je vlastně všechno a už počkat akorát do zítřka. Jsme tam čtyři teďka zatím. Čtyři závodnice, jo, z toho zatím. Zer. Fakt točí? No, ty vole, točím, ne? Tak to je jasný. Takže tohle je forma. Zhruba nějakých 20 hodin do závodu. Thank you.